Takže čau lidi, vítejte u dalšího Vemachova videa, ve kterém z tohoto budeme dělat toto. Hoši, to jde! Jedem! Po mém videu minulý týden, kde jsem vám představoval diagnostiku do auta z Gearbestu, mě kluci z Gearbestu napsali: hele, Vemachu, po tvé recenzi si diagnostiku koupilo dost lidí, napsali, že jsou spokojení, takže ti pošleme něco dalšího, abys jim to ukázal. Já jsem si vybral tady tenhle ten motor, který přišroubuju na kolo a vyrobím z něj motokolo. Pokud se podíváte na odkaz v popisku pod videem, tak tady tenhle ten motor stojí nějakých $130. Což jsou asi necelé 3000 korun. Ovšem za tuto cenu dostanete jak samotný motor, tak i výfuk, tady vlastně filtr, klíč na svíčku, takže nepotřebujete moc ani nářadí, rukojeti, tady další nádrž, chcípák, kryt na řetěz, jo? Víme, že bezpečnost tady na tomto kanále je vždy na prvním místě, takže rozetu, karburátor a jako vlastně úplně kompletní set. Takže po zakoupení tady tohoto to můžete přidělat na jakékoliv kolo a nic víc nepotřebujete. Můžete už jenom začít jezdit. Musím teda říct, že jsem tento motor dostal od Gearbestu zcela zdarma. Na druhou stranu jsem se jich ptal, jak ta recenze má vypadat. Protože nechci svým divákům jako lhát a říkat, že je všechno super, když to například super nebude. Takže jediné podmínky, které mám, je zmínit, že je to z Gearbestu a dát odkaz do popisku pod video. Takže klidně můžu říct, že se mi například úplně nelíbí tady to zpracování. Jo, je to takové vidět, že je to hrubý odlitek a už se to jakoby asi nějak moc neopracovávalo. Každopádně zase na druhou stranu si říkám, co by člověk chtěl za ty 3000, že? No nic, tak uvidíme, jak to bude jezdit. Tady toto kolo mi podaroval můj dědeček. A musím říct, že jsem teda fofr páskama třeba vyspravil už duše, jo, takže už nejsou rozklížené, tady jedno s druhým. Co ještě bude potřeba udělat, bude potřeba vyměnit řídítka, na to se vrhnu teď. Asi by to šlo napojit i tady na tyto řídítka, ale mně se s nima dost špatně jezdí. Takže vyměním řídítka a vrhneme se do montáže motoru. Tak jo, řídítka mám teda namontované a můžeme se vrhnout na samotnou stavbu. Tak úplně jako první namontuju tady dozadu na kolo zadní rozetu. K tomu, abych ji namontoval, budu muset zadní kolo sundat nebo minimálně vytáhnout osku, abych vlastně ji prostrčil rozetou. Já tady mám rychlou upínák, takže o to bude rychlejší. Vy tam možná budete mít šroub napevno, takže povolit klíčem, nic na tom není. Rozeta se uchycuje přímo k výpletu kola. Jsou k tomu dvě gumové těsnění a bude vždycky gumové těsnění, tady budou špice, výplet kola a z druhé strany zase gumové těsnění, zajištěné tady těma plocháčema, stažené šrouby, takže by to mělo držet pevně. Co je ovšem nutné, abyste nemuseli vyndávat špice, což se vám určitě nechce, tak si to vnitřní těsnění musíte rozříznout, abyste ho vlastně mohli... Obrovská síla, abyste ho mohli vlastně nasadit přes tu osku z druhé strany zádu. Takhle. Šup. A potom už se to jenom stáhne. Tak jo, jdeme na to. Takže nyní bych se vrhnul na vlastně montáž vlastního motoru. Jak můžeme vidět tady tyhle dva půloblouky přijdou směrem přišroubovat na tu trubku. Jsou k ním tady takovéhle protikusy,
ke kterým další věc, co doporučuju, když to někde rozbalíte, ten balíček, co vám přijde, rozbalte to až na místě, kde budete montovat. Je tam spoustu různých maličkých matiček, šroubků a tak podobně. Já jsem byl nedočkavý, rozbalil jsem to hned po tom, co mi to přišlo, a samozřejmě jsem některé šroubky postrácel. To jako není problém, dají se samozřejmě šroubky dokoupit, jsou to klasické metrické šrouby, takže není problém, ale zbytečně prostě budete s tím mít starosti. Tenhle motor je jakože naprosto univerzální, že je možné použít fakt vážně na všechny typy kol, které ovšem musí mít tady tenhle ten trubkový rám. Když by bylo třeba dámské kolo, které má tu tyčku takhle nějak dolů, tam si nejsem úplně jistý. Jo, a samozřejmě to nenamontujete ani na favoritku s oskou, úzkou jako pas supermodelky. Tak zase nic. Takže je asi o 20 minut později a já jsem si sem přivařil tady tuto vzpěru. Tudíž tento úhel mezi touhle trubkou a touhle trubkou bude vyšší a motor bude výš. Úhel bude větší a motor bude výš. Tím pádem mi tady tohle šlapadlo už nebude o tyhle trubky zavázet a budu moc normálně i šlapat. Ovšem, jestli si právě teďka říkáte, no ve machu já doma nemám svářečku, takže si tenhle ten motor prostě nemůžu koupit, protože bych si sem neměl jak přivařit tady tuhle tu trubku. Tak se nemusíte bát, protože já tady tu trubku vařím pouze proto, že to montuju na starou favoritku, která má ty šlapadla strašně blízko tomu rámu. Pokud vy to budete montovat klasicky na horské kolo, mimo jiné na horské kolo, na které je tady tento motor dělaný, jo, originálně, tak se vůbec nemusíte ničeho bát, že byste tam museli něco vařit nebo dělat. Normálně ho tam namontujete a bude všechno v pořádku. Takže ale to je jenom tak na vysvětlení. Můžeme pokračovat. Takže tak, přesně jak jsme předpokládali. A teď už vlastně můžu v pohodě motor přimontovat. Další celkem nespochybnitelnou výhodu spatřuju v tom, že všechny šrouby snad jsou desítka. Takže desítkou klíčem poskládám celé kolo. Tak jo, motor máme uchycený v rámu a navlekneme na něho řetěz. Následovat bude montáž karburátoru, výfuku a ostatních částí. Musím říct, co se týče toho karburátoru, tak je takovej dost, no zase mi tady nevejde, tak je dost takovej jako fórovej, bych řekl, jo. Kvalita tady těch dílů zase nic moc, navíc nikde není žádné těsnění. Tady prostě to jde kov na kov, bez, říkám, jakéhokoliv těsnění, jde to rovnou do té příruby, takže jsem na to hodně zvědavý, jestli to někde nebude přisávat falešný vzduch. Takže dále ještě vlastně namontujeme plynovou rukojeť a páčku spojky. Takže potom, co už mám vlastně veškeré lanka, vlastně jsou tady dvě lanka od spojky a plynové lanko tady. Potom, co už mám všechny tyhle ty věci zapojené, se vrhnu na vlastně ještě poslední věc, namontování nádrže, kterou mám tady. Musím říct, že to všechno to přišlo dost pěkně zabalené, takhle různě v bublinkové folii. A nebo i celkem ta krabice, jo, můžete vidět, že je to tak jakoby roztřízené. Co je k nádrži, k palivu je třeba v jedné, tady v druhé
sáčku zapečetěná, je třeba elektrika a tak podobně. To musím říct, musím pochválit tady tohle stobání, že je to docela přehledné. Další ještě věc, co musím pochválit, je, že je tady dosti myšleno na detaily. Měl jsem možnost jet na motokole od Tvrdého Boba, který má taky nějaký takovýhle podobný motor, řekněme nejspíš asi někde od konkurence, a on třeba musí tu spojku pořád držet zmáčknutou, když chce jakoby tam mít neutrál. Jo? Tady je ovšem myšleno i na ty nejmenší detaily a stačí tu spojku třeba zmáčknout, stisknout toto a ona vám zůstane pěkně zaaretovaná, jo? A když už potom chcete jakoby motor používat, tak už stačí přimáčknout a klasicky povolit. Tohle je třeba super věc. Bob to má řešené tak, že si tady natáhl nějakou gumičku do vlasu a vždycky to musí prostě jednou rukou zmáčknout a druhou tam natáhne tu gumičku. Jo, tady klasicky je už čudlík, je už na to myšleno, je vidět, že to je nějaká asi dokonalejší verze. Tak, než tam nádrž ještě jako takovou montuju, tak do ní ještě tady ze spodu dám palivový kohoutek. Jak můžete vidět, není vůbec na tomhle nic odfláknuté, jo? Tady ten palivový kohoutek má třeba ještě i sítko proti bordelu a plus je tady ještě takový vnožený filtr palivový. Takže jo, navíc to má tady takhle krásné chromované bíčko ta nádrž. Jako je vidět, že za ty peníze opravdu že nechápu, jak to může stát prostě jenom tak málo peněz, jo? Když si vezmu, že u nás třeba stojí přes 2000 karburátor, jenom jako samotný. Já jsem snad jakoby úplně opravdu zvědavý, jestli to jako fakt pojede. A poslední věcí na tomto kole, teda nikoli nutně, ale pro mě poslední věcí, bude elektrika. Celá elektrická instalace se skládá pouze z téhle jedné zatavené krabičky, kterou si já dám tady nahoru. Jediné omezení k tomu je, že vám od té krabičky musí dosáhnout tenhle ten kabel na svíčku a tady tyhle ty dva kabely k těmhle těm dvou drátkům. Černý k černému a modrý k modrému. A tím máte zapojené všechno, úplně celý motor. Není na tom vůbec nic složitého. Tak jo, kolo máme hotový. A ještě teda poslední věc. Jdeme do toho nalejt benzín. Musím říct, že benzín do toho vypadá takhle. Ředí se to, jo, poměr, jak se míchá vlastně benzín s olejem, je 1:20. Což znamená, že na 1 litr benzínu přidat 50 ml oleje, tak je to správně. A potom ten benzín vypadá jak brusinkovej džus tady. Což teda vypovídá taky trošku o kvalitě toho motoru. Že asi to nebude úplně kdo ví jak. Takže to tam jdeme šupnout. Ježiš, teď se slivu tady celé, to slivu je smrdět. Dobrý. Ani jsem to neslil. Co se týče spotřeby, tak by to mělo mít spotřebu 2,5 litru benzínu na 100 km. Což si myslím, že tak jako adekvátní. Tak jo. Jdeme s tím ven. Nakopneme to a uvidíme, jak to jede. Tak jo, takže tady máme první test. Cítíme si benzín. Tady nasytíme karburátor. Jdeme na to rovnou na ostro. Tak, mělo by se to jenom rozšlapat a potom... Aha. Tak asi zkusíme rychleji. To bylo ale na hovno. Ani prd, ani tuk.
To je, ale... A hoši, já už vidím, kde je problém. Je to jasný. Tak. To by nám asi nejelo nikdy. Tak. Hoši, to jde! Jedem! Jedem! Takže jede, to už teďka víme. Jestli chcete vědět, jak rychle jede, přihlašte odběr a těšte se na další video. A nebo si kupte svůj vlastní pomocí odkazu v popisku tohohle toho videa. Takže se na vás těším u dalšího videa. Čau!